Jestli na tomhle shortu nebude víc jak 20 lajků, tak už nikdy nic nenatočím. Dáš ten like? Hungry Pumpkin je dýně, která bude mít pořád a pořád hlad a já ji budu muset krmit a já se ale pokusím nasrat. Nechápu, protože tady sakra tolik jídla, to vypadá, kdybych přišel do Teska a měl si vybrat z toho všeho, co tady je, jak chci třeba hamburger? Hamburger. Hamburger, to je jak z nějaký knížky pro děti, tyhle, kde něco kliknu a jenom. Jam. Fish. Počkej, to není fish, to je nějaký donut, ne, ukouslej. Soda. Pizza. Coffee. Eggs. Jo, kdybyste nevěděli, tak tohle je... Sandwich a tohle je? Cheese. Si představte toho týpka, jak si předtím fotí nějakém a řekni sír. Cheese. Chicken. Bread. Noodles. Noodles. Rice. Eggs. Pizza. Soda. Jam. Divný sakra. Hot dog nebo popcorn? Juice. Water. Butter. Pizza, soda, french fries, pepper. Já jdu krmit Hungry Pumpkináček, který by měl být už tady. Yes, už se řídí sakra, jak si počkej, jestli nejde ráno auto. I'm very hungry. I'm very hungry, tak jdeme. Jdem tě nakrmit, týpek chce vodu, ty vole, jezdí tam docela auta za ním na cestě a co říká vodu, sakra, ta voda byla s ledem a proč sežral celou skleničku. On se juice, tak tady máš juice, brácho. Give me the eggs. Eggs? Tak udělal jsem je přímo speciálně pro tebe ty dvě vajíčka, ale já chci tu pumpkinu potom fakt jako hodně nasrat, takže já budu dělat všechno pro to, aby převrdu... Give me the salt. Venku jenom policajtí pumpkináči, dej si solničku, co bude dále, co chceš dále? Give me the fish. Já mám nasrat asi, nebo jakoby ještě ne, já mám prostě krmit, jak on jen chce a chce po mně rybu. Já jsem to všechno zopakoval, jak všichni potravy tady tam byly a teďka mu mám hodit hamburger. Tož prase. Jam, tak si pojď zadžemovat, kdyby dál kytaru a začal se mu jamovat. Give me the french fries. Jak to říkal, french fries, give me your french fries. Give me the pepper. Pepper, bráko, tady máš pepper, to vypadá jako nějaký shake. Give me the sandwich. Sandwich? To je nějaký metalák, ty vole, s tím hlasem, jak si hraje. Až sandwich, teď budu chtít cheese. Give me the pizza. Pizza, tady máš pizzu a teďka 100% mi řekne o cheese. Give me the cheese. Cheese. To je uíž, ty chceš číst, jak je třeba očiva, já bych chtěl ale vody z té restaurace, ty vado, já mu hodím číst a za chvilku mi začne docházet asi jídlo. Dobrý, ještě tady to mám. Soda, já ti, co když ti dám třeba tady tohle? I don't want that. Give me the soda. Jak to mrzklo na zem, ty vole. Tady máš soudu, bráko. A hot dog. Hot dog, tady máš hot dog. A třeba rice teďka? Rice, tady máš rice, ale už mi dojde asi jídlo, ty vole. Nevím, jestli budu mít ještě, mám tady ještě další jídlo. Boa, co ještě dám třeba tady šálek kávy, ne, já ho nejdříve budu krmit tak, jak on chce. A pak bych ho mohl zkusit nasrat. A uvidíme si, jakoby potom po mě skočí přes ten pult. Co chtěl? Kávu. Jo, káves. Samozřejmě, když přijde návštěvička, tak uděláš káves, ne? Tak to sleduj. Jsi převrátil oči úplně nahoru. Tady máš kýtu, tady máš kouřecí nohu a tady máš asi nudle. To asi možná všechno, nebo já nevím, jestli byli ještě nějaký jídla. Bráko, ty jsi břicholovec? Já tě neslyším. Hej, ty otvíráš pusu, ale nemluvíš. já nevím odezírat zertu. Super, on mi něco říká, ale já nevím odezírat zertu. Já jsem asi hluchej. Co mi říkáš, ty vole? Já budu dělat, čemu rozumím. Jo, ok, jasný, kámo. Já slyším další jídlo a pak tě nakrmím znovu. Nebo ne, ale máš fakt jako dobrý rukávy z mikiny. Dobrý rukávy, který jsi strhl někomu. Ty jakoby mi jenom říkáš něco, co ti nerozumím, ale zároveň nic neděláš, jenom sedíš. Tak já si počkám, jestli něco dořekne. Cože tady dopředu? Něco se...
Ne, co sakra začal dělat? Co sakra začal dělat? Dejme tomu, že si zavazuje tkaničky. Jo, on si rozvázal boty a začal si zavazovat tkaničky. On se nějak zvětšil, ty vole, není Janu nějak větší teďka přes půlku restaurace. A už se otočil. On mi ukázal prdel, on mi prostě ukázal regulárně prdel. Můžeš třeba odejít? Jako, nahý, už odchází, už ho ženu pryč. už se má popor. Jo, teď ti vidím přímo na tvojí prdel, tak pojď dopředu. Já počkám, až odejde, aspoň z té restaurace. Jo, když už se tak snaží, tak běž, nice, otevřel dveře a hele, což se jíme, oj, já mám prostě něco chci udělat, čučup. Já chci zkusit, jestli, když si stoupne do silnice, tak on jde prostě pryč, on jde prostě tady doleva a to znamená jenom jedno, že restaurace je prázdná. Teďka přijde hladová dyně a já ji zkusím nasrat vším, čím to jen půjde. Yes, přijde místní štamka, stá se ke mně nažrat. Tak tady máš rybu, ale já ti dám pepper. Hele, víš co, když si bude hranolky. Ne, jak jdou? I don't want that. Dobře, mě to nezajímá. Mě to třeba vůbec nezajímá, tady v pizzu. Mě to třeba absolutně nezajímá, víš to, že ty to nechceš. Tady máš pepper, když už ten pepper teda chceš, ale teďka mi to je úplně fuk. No, mě to nezajímá. Tady máš třeba butter. Já nevím, jestli jako se nasede až tak moc, že za chvilku mi vezme tu šidli a mi šmajzne přes hlavu, ale nevím, zatím vším plítva. Tady máš cheese konečně, ale zatím všechno hází na zem, ty vole, jak to tady hulvat. Tady máš třeba jam, já nevím, kdy ho konečně se mi podaří nasrat. A nebo bude, ne, on bude asi celou dobu říkat jenom, I don't want that. Tady máš hot dog, tady máš vajíčka a já nevím, jestli on pak bude celou dobu říkat, I don't want that. Juice, ne, tady máš třeba solničku. Tady máš sodu a pak ti dám juice jako poslední. Ne, on to všechno hází na zem. Čum, já to tady vidíme, tady se to stakuje na zem, vole, na hromádku. Tak co bude s tebou, brácho? Rice? Ty chceš rýži, ale ne, já ti dám třeba ten sandwich. Já už si nasrát, aby tak fuku pomyslel vrnul stůl. I don't want that.